Čau, já jsem Dom, ty právě sleduješ Foodshop a vítám tě u novýho Whiteboxu, kde se dneska koukneme na tuhle tenisku, která je tak hezká, až ji NBA musela zabanovat. OK, jedná se o verzi Yeezy pro basketbalové účely, s tím, že tam byly nějaký spekulace o tom, že má vycházet vlastně lifestyleová verze a vlastně tý basketbalový silhouet jako původní, která byla reálně zakázaná v NBA. Abych řekl, kvůli čemu to bylo, tak to bylo kvůli ty 3M patě, protože tam byla reflexní pata a NBA to prostě nedovoluje. Takže tak, teniska jako taková je vážně zakázaná, ale stejně vyšla, protože oni vás můžou zabránit tomu, aby se nosili v NBA, ale nemůžou zabránit lidem, aby je nosili tak jako Jordan jedničky. Každopádně, můžete vidět, teniska je dost zvláštní za mě. Má trošku prvky vlastně 700 B3, dejme tomu podrážku, jak ty 380ky. A svršek je z jacquardu. A to, co je přesto, taková ta mřížka, tak to je RPU overlay, nebo vlastně cage. Takový zpevňovací vlastně proužky. A je to to, co dělá tu botu za mě třeba jako zajímavou, že ta bota je fakt zvláštní. A další věc, která mě na té botě hodně překvapila, musím říct, je to, co máte kolem kotníků, protože ta dneska je samozřejmě vysoká, ale tohle je takový dost měkký a vlastně, když si to dáte na sebe, tak je to spíš takový, vám to obepne jako kotník, jak ponožka. A vlastně na noze ta dneska vypadá úplně jinak, než když máte takhle v ruce. Je to barva barium, teda s tím, že už pár dalších colorways nám byly týzovaný, byly to nějaký bílý, modrý a tak dále. Ale tohle je první colorway, která se dočkala takhle jakoby public worldwide releaseu, protože myslím, že poprvé tady ty barium vycházely během All-Star Weekendu NBA, ale mělo je na sobě jenom pár lidí a vlastně reálně ani v zápase nikdo nosit nemohl, jestli se nepletu. Na podrážce můžeme vidět viditelnou vlastně tu jednotku toho boostu, takže pohodlně je zaručený na téhle tenisce nebo v téhle tenisce. Potom dál od toho kotníku, co se týká jazyku, tak jazyk je vlastně taky takový neoprenový a je to vlastně taky to, co ti obepne jenom tu nohu a nějak úplně to hrozně necítíš. Ale furt musím říct, že nějakým způsobem se nedokážu představit v tom hrát basket, ale zase 100 lidí, 100 chutí a každý cítí věci jinak. Ale celkově zhledově ta bota se mi docela líbí, musím říct, i když jsem vůči tomu měl nějaký výhrady, ale když jsem si ji poprvé zkusil na nohu, tak jsem si řekl, vlastně to tak ani špatný není. Ej, Sabary je třeba nosí non-stop teď pořád a vypadá to dobře. Nějaký colorways, který ještě nevyšly, teda má samozřejmě. Jestli si ti líbí Yeezy Basketball Quantum nebo Yeezy Quantum v barvě Barium, tak určitě sleduj naše sociální sítě, kde se včas dozvíš, kdy budou vycházet a jak budou vycházet. Já doufám, že se ti video líbilo, napiš mi do komentáře, jak se ti líbí Yeezy Quantum, dej like na video a určitě odber na náš kanál a uvidíme se příště. Mějte se, čau.